Takže jeli jsme, to zase šotolinky pěkný, cedule medvědi, už zase byla, se toho nezbavíme. Tam byla dole cedule pozor medvědi a tady je asi pozor ušknutí užovkou, bych to viděl. A někde tady by měl být nedaleko bunkr. Něco tam je, no. Jo, a proč v tomhle místě dělali bunkr, viď? Chápeš to? Ukáž, kde ho vidíš? Tady počítaj, teď vidíš tam. Jo, vidím. To je cesta jak... Ale já sem nejdu, protože ty kameny dva kloužné povaru, to není. Proč bych tam padal? Tady jsme se zlezli tyhle schody. Vyfoť. Tak. Ukáž a jdeme se tam podívat. Ach jo, to je život, viď, se mnou. No, ty vole, dobré. Ty vole, tady je zima. Úplně cítím. Ty píčo, no tak to. Ty vole, docela mám z toho. Hele, a podívej se. Tam ani nedokoukneš na konec. Ty vole. Ticho. To nikdo ne. No, nesvětím do držky. Jo. Haló? Uf. Jsou to lidi. Tak pojď, Pavlí. Oni to prošli. No, a oni to prošli, říkal, máme jít doleva a okolo vody. No jasně. Hele. Jo, to je jsme tady. Super. Ahoj. Čau. Takže my jsme prostě v nějakým brutálním bunkru. Počkej, hele, jak tady ty kápníky krapou. Už jo. No to víš, že jo. Můžu ti říct, že jako není to. Je dobrý, že se tady dá stát, je to docela vysoký. Já se ani nemusím hrbit. Člověče, ale vem si bejt tady pod mě. Tady, když zasnem, tak je totální tma. Jo, ale budou vidět hvězdy. Ty vole, z nás budou hvězdy, vole. No když se praštíš do hlavy, tak ty, co? Tady jsou držáky, no, na elektriku to by měl. Hele kamaráde, to, že to tady prošli ty dočlanďáci, mě trošku uklidnilo, jinak nevím, jestli bych se vydal. Ale vydal, co to říkám. Ty vole, tohle se prostě musí jako mít. No určitě. Asi jo, no. Mílo! Či teď mu zařveš pod prdelí, vole, se posere. Teď mi řekni, proč to dělali. Schody, bacha. K čemu tohle slouží? Uniková cesta. Nic jiného mě nenapadá. Hele, říkal doleva, frajere. To je propoj mezi jednotlivými trzema, no? Hele, ale teď jde, on říkal doleva. Hele, jsme venku. No. Nejdu, já jsem se jen koukl. Takže dobrý. Tady už to není tak komfortní. No a tam ještě to potopené. To musíš šláhat dolů, protože se bojím. Kurva, to je slizký všude. Peckoš. Ty vole, to je rozdíl teplot.